Horoměřice. Obec ležící na severozápadním okraji Prahy, která sousedí s pražskými čtvrtěmi Nebušice a Lysolaje. A odkud je to na letiště Václava Havla? Opravdu, co by kamenem dohodil. A právě zde mám pro vás novinku v podobě mezonetového bytu 2KK po celkové ploše 52 metrů čtverečních ve třetím patře cihlového domu. Moje jméno je Miroslav Heliman, jsem realitní makléř a zvu vás na prohlídku nabízeného bytu. Za vstupními dveřmi se nachází chodba, koupelna, kuchyně a obývací pokoj s balkónem. Kuchyňská linka Hanák je vybavena sklokeramickou deskou, troubou a mikrovlnkou. Po tzv. Mlynářských schodech vystoupáte do ložnice v podkroví. Okna jsou orientována na západ do zeleně. V bytě je instalována klimatizace jak v obývací části, tak i v ložnici. Parkování je bez sebemenších problémů před domem. Na podlahách je plovoucí podlaha a dlažba. Dále je zde termostat na regulaci teploty a vytápění zajišťuje kombinovaný plynový kotel. V obci je základní škola pro první i druhý stupeň, mateřská škola, zdravotní středisko, lékárna, pošta, knihovna, obchody s potravinami i spotřebním zbožím, několik autoservisů, hostinců a sportovních zařízení, hotel, stanice technické kontroly a další služby pro plnohodnotný život. Okolí nabízí nespočet možností pro sportovní vyžití i dostatek místa pro venčení vašich čtyřnohých miláčků. Pokud vás nabídka zaujala, projděte si ji z pohodlí domova díky 3D prohlídce nebo si rovnou domluvte termín osobní prohlídky. Těším se s vámi na viděnou v Horoměřicích.